Krásný dobrý ráno, moc vás zdravím. Dneska v pátek, už 18. den společného cvičení. Přátelé, 18 dní. Někteří z vás už se tady se mnou potkáváte a pracujete na posilování svého těla, posilování své imunity, posilování své zajímá mě, kdo už jedete opravdu těch 18 dní, jakým způsobem to na vás působí. Dává vám to smysl každý ráno věnovat sobě takovýhle čas? Pokud ano, tak prosím pište tady dolů do komentářů, protože mě to smysl dává velký a opravdu mě to moc těší a nabíjí to, že můžu předávat a že se můžeme takhle propojovat. Tak, pro ty, kdo mě neznáte, moje jméno je Aneta Daňkovská, spolupracuju s kvantovou terapií už několik let a aktuálně takový nejvýraznější projekt je 5-den čistící kurz, kde kromě terapie čištění já osobně pracuju s tělem, dávám vlastně v plén různá cvičení, která za prvý posilují, podporují ten proces čištění, zároveň pomáhají vyplavovat různá témata k čištění. Takže to je moje práce, co se týká toho čistícího 5-denního kurzu, tam se můžeme potkat. Pak se ještě můžeme potkat konkrétně s dětma na táboře, který bývá vždycky na začátku července. Tentokrát je to 11 až 18 červenec. A tam se vlastně děti učí, jak uchopit vlnu, způsob vlastně různých technik, posílání vlny a zároveň se učí čištění jako takový, práci s emocema, práci se svýma snama a se svýma cílema. Samozřejmě je to taky i o velkém užívání si ten tábor, je to na takový jedný vlně radosti, každý dělá to, co ho baví a zajímá. Tak, to je dětský tábor a potom se ještě můžeme potkat letos na kvantovém kempu. To je akce pro děti i pro rodiče. Probíhají tam různý zajímavé aktivity od nějakých i koncertů a zároveň i nějaké zajímavé cvičení jak s kvantovkou, tak i různý. Třeba v zimě to bývá noření se do studené vody, v létě to vlastně loni bylo taky tak, chození po žavých uhlíkách a já tam budu pořádat podní chýši indiánskou. Takže na to se můžete těšit v létě, uprostřed léta. A to je dneska asi všechno k tomu, abych o tom nemluvila moc dlouho. A co se týká sprchy, a každodenního ranního otužování, osmělování, posilování imunity, tak musím říct, že mám fakt radost, že se vás tolik připojilo a připojuje pořád ještě dál a prostě jen tak dál. Pište vaše zkušenosti, rozdávejte vaše zkušenosti dál. Moc mě potěšil komentář ze včerejška, z převčerejška, že jedna z vás řekla, přidávám se a beru k tomu ještě 4 další kamarády, když se mnou do toho jdou taky. Takže super, ať se to šíří, ať se tady ta zkušenost může šířit mezi lidi, kteří se s tím normálně ještě nesetkali a můžou s tím dál pracovat. Zdravím všechny, zdravím Karinku, zdravím Mácu, zdravím Ivu Královou, to taky je tady s náma už dlouho, z Budějovic. A zdravím vás všechny, kdo jste i někde jinde mimo Čechy a přidáváte se každý den. Můj mámu taky zdravím, už je tady taky Španělsko, super. Tak, to byla sprcha, za to jsem moc ráda a jsem moc ráda, že to takhle jede, že se přidáváte a že si takhle můžeme navzájem posilovat. Že to dáváte ještě zároveň dál, to mě fakt těší. Tak, teďka včerejší výzva. Zajímá mě a zase můžete psát buď to mě do osobních zpráv nebo do komentářů, jaký pro vás byl včerejší den, pokud jste se chytli té výzvy, toho challenge, že se budete dívat na svět
jenom tak na ty krásné věci. Dařilo se vám to? Nebo vaše myšlenky sklouzávaly k nějaké kritice nebo k nějakým myšlenkám nepříjemným a negativním? Jak se to měli? Pozitivní myšlení versus negativní myšlení je téma samo o sobě. Tady to soustředění se na krásu není taková ta skořápka pozitivního myšlení okolo velké koule humusu a negativního myšlení. Je to jenom cílení pozornosti. Jo? V tom je ten rozdíl, že nepřekrývám to ošklivý tím hezkým, ale jenom cílím pozornost teď na to hezký. Vím i o tom ošklivým, ale teď se zaměřuju na to hezký, na to krásný. Takže klidně pište svoji zkušenost se včerejškem zase do komentářů, ať se navzájem inspirujeme, co nám takovýhle cvičení dalo nebo dává. No a dneska mám konkrétní challenge, který můžete vypsat tady klidně zase do komentářů. A ten challenge se zase týká krásy a týká se vás. A napište prosím 6 věcí, které na sobě oceňujete. 3 z toho budou na fyzické rovině a 3 z toho budou na mentální, psychické, duševní, duchovní rovině. Nebo na tom, jaké děláte činnosti nebo tak. Jo? Takže 3 fyzické a 3 psychické, mentální, zkušenostní a tak. Jo? Takže myslím, že výzva je jasná, takže budu se moc těšit na vaše konkrétní inspirativní zápisky. Samozřejmě můžou být jenom soukromí a můžou být jenom pro vás. Můžete je poslat jenom mě do osobní zprávy. Výzva je vhozena v plén a jdeme na aktivaci. Máme dneska víc času, takže si můžeme první prohřát ruce. Plácáme si hlavu, temeno, týl, tam, kam dosáhneme, tak trapez, ramena, ještě trošku prodrbeme vlasy, ať se to tam hezky prokrví. Přejdeme k uším, plochama dlaní. Palcema labirint ucha. Krásně prokrvíme celý ucho. Ucho, jak už jsem několikrát říkala, podle čínské medicíny je vlastně takový jako schoulený těličko, jako novorozence. A vyskytují se na něm body celého našeho těla. Jako kdyby tam opravdu celý ten náš človíček byl schoulený. Takže určitě za to stojí to krásně takhle promasírovat, proaktivovat, aby se prokrvilo všechno, co je potřeba. Tak, potom ještě ten cvik dovnitř ucha a odšpuntuju. A ještě dvakrát dovnitř do ucha a odšpuntuju. A naposled dovnitř do ucha a odšpuntuju. Tak, ještě si můžeme udělat takový pohlazení celého těla. Tak, a teď si dáme zvukovou aktivaci. Už jsme ji tady taky dělali. Pro někoho to bude nové. Jmenuje se Já jsem. S nádechem jdeme do já. A vlastně při vydechování říkáme jsem a boucháme se vlastně do hrudi
pěstma, takže to může být i legrační pro děti, klidně zase zavolejte k obrazovkám a pojďme do toho, takže nádech. A bude to docela hlasitý, takže pojďte do toho. Nádech. Já jsem. A ještě dvakrát nádech. Já jsem. A naposled. Já jsem. Tak, tohle se dá dělat ráno před zrcadlem, jenomže vás to může pobavit a vzpružit vlastně tím, že se tomu zasmějete, ale zároveň masírujeme oblast plic, podporujeme imunitu plic, celkově dýchacího systému, podporujeme vlastně hlasivky a podporujeme i sebevědomí, který je důležitý u každého z nás, a sebeúctu. Tak, ještě si stoupneme. Poslední část aktivace bude ve stoji, jako včera. A stojíme rovně, volně a budeme vlastně se pohupovat na špičkách, až se nám roztřese celé tělo, a můžeme u toho, tak jako malí děti to dělají rádi, vydávat takový všeobecný zvuk takového nějakého. Jo, tak pojďte ještě dvakrát. Hluboký nádech. Ještě jednou, je to takový podobný, jako když jedete třeba autem přes nějaký hrboly a dělá to s váma tady ten pohyb, tak ho pojďte si navodit. Naposled. Tak. Takže jsme zaktivovaní a pojďme rovnou na dechové cvičení. Dechová cvičení si dáme dneska 3, tak jako posledních několik setkání. První bude o zvyšování kapacity plic, rozšiřování těch svalů dechových, hlavně těch mezižeberních, který vlastně, když jsou zkrácený, tak tu kapacitu omezujou, takže pojďme na to. Bude to tak, že s nádechem půjdeme první do břicha, pak do hrudi až pod klíční kosti, fakt úplně naplňujeme jako velikánskou nádobu, plníme tím vzduchem. Pak dáme na 5 dob, tedy 5 vteřin zádrž dechu, a potom výdech 15krát zase dolů a prvně teda vyprazňujeme pod klíčníma kostma celý plíce a až teprve břicho zatáhneme, jo? Celou dobu vlastně se nám naplňují ty plíce, ale přitom, když vlastně se nadechujeme do spodních laloků plic, tak bránice tlačí dolů a vytlačuje nám vlastně břicho ven. Takže proto vlastně, když nadechujeme prvně tak, že se nám zvedá břicho, tak vlastně naplňujeme tyhle ty nejspodnější laloky a postupně naplňujeme až semhle, jo? Takže pojďme na to. Rovnou budu cvičit s váma. Každý si počítáte sám, co doba, to vteřina. Takže 15 vteřin nádech, 5 vteřin zádrž dechu, 15 vteřin výdech. Tak, jdeme na to. Začínáme teď. Potom volně dýchám, dáme si to ještě jednou a tentokrát vlastně ještě po výdechu přidáme 5 vteřin zádrž dechu. Takže to bude ještě o těch 5 vteřin delší a
U toho nádechu, opravdu, když už máte pocit, že už se nejde nadechnout, tak stejně roztáhněte víc ten hrudník. Ještě aspoň jakoby zatlačte, že byste tam ten vzduch chtěli ještě přidat, dokud nebude těch 15 dob. Potom to zazátkujte, dejte si 5 vteřin fakt nedýchání, ani nosem, ani ústy. A potom výdech volně, nešetřím ten výdech, prostě volně, normálně vydechuju. A můžete si představit, že se zmáčknete úplně jako PET lahev nebo jako balónek, že se prostě úplně vymáčknete a vyprázdníte od toho vzduchu. Takže jdeme na to. Bude tam ještě teda těch 5 vteřin na konci zádrž dechu. Nádech. A volně dýcháme. Tak, si krásně protáhli svaly mezi žebry a pracovali jsme asi s bránicí. A jdeme dál na dechové cvičení, při kterém potřebujeme vysmrkat nos, takže pojďme na to. A sedíme tak rovně, jak to jde. Lopatky nějak k sobě vyloženě dozadu netlačíme, volně visí ramena dolů a mírně dozadu. Břicho je zatažené, ale přitom, když se nadechujeme, tak se vždycky vypoulí a pak se zadech zatáhne. Jo, že to dělá tenhle ten pohyb. Takže nádech a jdeme na to. Volně dýchám. Chvilku na sebe nechte působit účinky tohohle dechového cvičení. A dáme si to ještě jednou podle svých možností, buď to stejný počet, nebo trochu nižší, nebo trochu vyšší, podle vaší kapacity svalový i kapacity plic. Takže pojďme na to. Nádech. A povolíme. Tak, kdyby cvičil někdo nový, měl pocity třeba, že se mu točí hlava, je to normální při tomhle cvičení, nebo může se to stát. A tohle cvičení má tu schopnost, je to vlastně taková energetická pumpa, která po celém těle rozproduje nejen vaši krev, ale i energii a teplo. A tady ta pumpa vlastně funguje na principu, že to tělo potom celý začne vibrovat nebo může narážet na nějaký bloky, který máte v nějakých třeba svalových zapnutích. Ty bloky se vlastně můžou rozpustit a ta energie najednou je víc a najednou na to třeba to tělo není zvyklý a hlava může mít nějaký mírný závratě, točení se nebo může trochu bolet.
ale tímhle tím druhým cvičením, co si dáme, tak se to tím vlastně stabilizuje, uklidní, uhladí. Takže pravá ruka, prostředníček, ukazováček, opřeme se o čelo a začínáme nádech pravou dírkou, výdech levou, nádech levou, výdech pravou a takhle pořád dokola, výdech a nádech každou dírkou. Tak, pokračujte v dechovém cvičení, já k tomu zase povím jako vždycky, co se právě teď děje, jaké má účinky. Takže propojujeme pravou a levou mozkovou hemisféru, vyrovnáváme jejich funkce, pročišťujeme energetické dráhy v těle, podporujeme imunitu horních i dolních cest dýchacích, a kultivujeme energii. Pokračujeme dál. Pomalu dokončíme, tak abychom vydechli pravou nosní dírkou. A pak volně dýcháme. Toto cvičení se dá cvičit klidně hodinu a vlastně pracujete na té kultivaci celou dobu, což je hodně zajímavý, můžete přicházet na zajímavé nápady u tohle cvičení. Nebo vás to může úplně krásně sklidnit, pokud třeba máte za sebou nějaký stres. Takže hodně doporučuji s tím pracovat klidně i přes den. Tak, to bylo dechové cvičení a teď nás čeká 6 cviků, stejně jako včera. Včera, dnes i zítra, potom zase bude změna v té sestavě. Takže jdeme na 6 cvičení z jógy. První cvik znáte z Katu Pranam, je to zajíc a při zajíci dochází k úplnému uvolnění vlastně celé páteře. A potom dochází k prokrvení hlavy, takže je to skvělý trénink na potom stoj na hlavě. Což vlastně krásně prokrvuje hlavu, prokrvuje to obličej, takže i pokožka dostává větší výživu. Prokrvuje to oči, takže to zlepšuje zrak a má to vlastně výborné účinky i na trávení, celkově na vnitřní orgány v našem břiše. Zároveň tohle cvičení podporuje pocit bezpečí. S nádechem vzhůru a s výdechem dolů. V téhleté pozici se trváme a chvilku dýcháme.
a pomalečku s nádechem vzhůru. A výdech. Chvíli necháme, aby krev zpátky stekla dolů, takže jenom chvíli sedíme. A přejdeme k dalšímu cvičení. Lehneme si na bok. Ležíme na boku tak, aby to vypadalo tak, že ze předu a ze zadu by mohla stát klidně zeď a my se tam vejdeme. Takže je to všechno v jedné přímce a rukou se kolmo opírám o podložku. Druhou rukou můžu vyvažovat. A pokud cítím rovnováhu ustálenou, můžu si položit ruku na stehno. V téhle pozici si můžu na chvíli zavřít oči a vnímat ty nepatrné svaly, které nás takhle krásně umí držet v téhle pozici. Pokud by se vám nedařilo tu pozici udržet, pomožte si rukou a klidně si zavřete oči. Toto cvičení podporuje ledviny, jejich správnou zdravou funkci a podporuje to soustředění a zároveň to podporuje vlastně balanc, jak ten fyzický, tak i na té psychické rovině. Přejdeme o patro níž, opřeme se o hlavu a o loket. A s nádechem jdeme do pokrčené nohy. Chytneme se za špičku. A teďka, jak to jde, tak natahujeme nohu. Ideální je úplně propnout, ale můžete zůstat klidně v téhle fázi. Jo? Nevadí to, je to jedno. Tu ideální pozici cviku si můžete vizualizovat a představovat si, že tam jste. Mozek v tom takový rozdíl nedělá, takže účinky jsou stejné. A zpátky. A ještě dvakrát. S nádechem pokrčím a natáhnu. Chvilku se trvám. Zpátky a naposledy a zpátky. Převalíme se na druhý bok. Zase se srovnáme do jedné přímky. Můžeme si pomoct rukou na opření, pokud už cítíme rovnováhu vyváženou. Ruka se odloží na stehna a můžeme si zavřít oči v téhle pozici. Můžeme vnímat, jak ty svaly zajišťují ten balanc, jak je to nepatrná hra pohybů. Dýchej volně. Přejdeme do nižší pozice, opřeme se o loket, pořád jsme v jedné přímce a s nádechem jdeme do pokrčení nohy a s výdechem protáhneme a chvilku se trváme v pozici.
panečku zpátky. Kromě už jmenovaných účinků samozřejmě pracujeme s našimi kyčlema, tříslama, kolenama. Všechno krásně protahujeme. Zpátky. A naposledy. A povoli. Tak a přejdeme. Převalíme se na břicho. Takže pojďme do téhleté pozice, kde se chytneme za lokty, vždycky opačnou dlaní držím opačný loket a naším cílem je zvednout se, vzepřít se a hlavou a vlastně křížovou kostí se dostat do jedné roviny. A s výdechem zase vracím tělo zpátky. Takže pojďme ještě čtyřikrát tímhletím způsobem. Nádech vzhůru. Výdech dolů. Posilujeme břišní a zádové svaly. A zároveň tímto cvikem podporujeme proudění energie v těle. Je to taky aktivační cvičení. Pomalu docvičíme a jdeme na další cvik. Už máme za sebou tři cviky a ještě nás tři čekají. Vstoupneme si do mírně širšího, stoje rozkročného. Chodidla jsou buď to mírně od sebe nebo rovnoběžně. Pánev je podsazená, páteř jako přímka směřuje vzhůru. Brada je zastrčená, ramena jsou volně. Kolena nejsou ani pokrčená, ani úplně propnutá. Jsou prostě v přirozené pozici s takovým přirozeným flexibilním momentem. Ani se nekrčí, ani se nepropínají. A s nádechem jdeme vzhůru. A křížíme paže nad hlavou. Jednou křížíme pravou, po druhé zase levou paži. S nádechem jdeme do napnutých rukou, zpevněných rukou. Toto cvičení zpevňuje paže, ramena, mezilopatkové svaly. Podporují koncentraci a vnitřní rovnováhu. Tak je to jedno z aktivačních cvičení. Posled.
povolím. Další cvičení, na to potřebujeme zase vysmrkat nos. Budeme prudce vydechovat nosem, ale u toho ještě bude přidaný pohyb. Se ukážu takhle daleko. Dejte si širší stoj, ještě širší než předtím. Stoj rozkročný, s nádechem jdeme volným zápěstím vzhůru. S výdechem nosem prudce vydechnu dolů. S nádechem nosem vzhůru do rovných zad. A pak 10krát prudce vydechuju nosem a prudce švihám rukama mezi obě dvě nohy. Ještě jednou popíšu a pojďme spolu znovu. Teďka popisuju jenom. Takže volný zápěstí vzhůru, prudký výdech nosem, nádech do rovných zad a potom prudký výdech vždycky nosem dolů mezi nohy a nádech, když se vracím do rovných zad, do téhleté pozice. Jo? Takže pojďme, jdeme všichni na čisto. Krásný aktivační cvičení, který prokrvuje mozek, prokrvuje ruce, špičky prstů a krásně aktivuje i trávení. Tak, nechte chvilku ustálit a pokračujeme hnedka dál v dalším cvičení. Cvičení lukostřelce, které má ten cíl vlastně skultivovat tuhle napumpovanou energii. A je to jednoduché, pravou nohou vykročím do pravé strany, s nádechem namířím pravým palcem na svůj cíl a ještě s nádechem napínám tetivu luku a s výdechem pouštím. A s výdechem se taky vracím zpátky na střed i nohou. To samé na druhou stranu. Nádech, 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 výdech, výdech, výdech. Dáme si to ještě jednou na každou stranu a můžete si tam dát do toho zamíření nějaký dnešní cíl nebo aktuální životní cíl, který je pro vás důležitý a představte si, že tam tu svoji energii míříte. Jo? Takže je to i mentální cvičení, i fyzické cvičení a zároveň dechové. Takže s nádechem namířím, natáhnu, pouštím, nádech, namířím, natáhnu, lukostřelec. Zítra nás ještě čeká, dáme si ho trochu další dobu potom. Teďka už nás čeká katuprana, takže pojďme do sedu na kolenou, na pata. A dáme si katuprana jednou, abychom ho pořád drželi, abychom si ho zapamatovávali, abychom se v něm zdokonalovali. S nádechem jdeme vzhůru. Výdech zajíc. Zádrž dechu pidělka, nádech kobra, výdech hora, nádech hor, nádech sportovec a vítěz, výdech předklon, nádech mírný záklon, výdech předklon, nádech sportovec, nádech vítěz,
Výdech hora, přední noha dozadu. Nádech kobra. Zátež dechu píďalka. Výdech zajíc. Nádech vzhůru. A výdech na střed. Chvilku můžeme setrvat v téhle pozici. Nechat na sebe působit cvičení. Tak. A ještě nás čeká společné vibrační cvičení. Takže se posadíme tak rovně, jak to jde. Můžete se i opírat, pokud potřebujete. A propojíme si zase palec a ukazováček jako symbolika prostoru okolo nás, vesmíru, univerza, jakkoliv tomu chcete říkat, a jednotlivce, individuality. Propojení v jeden celek, symbol kruhu, ostatní tři prsty symbolizují tři guny, což jsou tři základní principy a kvality života. Takže propojíme a budeme zpívat společně U, O, A, E, I, potom I, E, A, O, U a pak znova U, O, A, E, I, E, A, O, U. Tak vlastně čtyřikrát, ale vždycky v jednom směru a pak v druhém směru. Takže pojďme. Můžeme si zároveň uvědomit, že teď pracujeme vibračně na naší planetě Zemi, jsme rozesetí, každý jsme někde jinde a pozitivně podporujeme nejenom nás samotný a nejenom to naše společné propojení, ale i naši planetu Zemi, na který jsme. Takže pojďme, hluboký nádech. Děkuju za společný čas, děkuju, že jste se přidali ke cvičení, díky, že to takhle držíte dlouho společně a těším se zase zítra v 9 ráno, už po 19. A těším se na ty komentáře související s mojí novou challenge. 6 věcí, které na sobě máte rádi, milujete, které jsou na vás krásné, jo, je to jedno, co si tam dosadíte. Na tom pozitivním slova smyslu, 3 z toho na fyzické rovině a 3 z toho na rovině mentální, psychický nebo dovednostní, jak si, co si tam dosadíte vy. Tak jo, moc krát díky, dneska zase v 9 hodin večer meditace, máme velikonoční čas, takže se na to můžete díky meditaci naladit. Přeju krásný den, krásný sváteční den a užívejte. Díky. Ahoj.